No a dnešním teda tématem by měly být v zásadě dvě otázky, které by si určitě zasloužily samostatné přednášky, ale to bychom museli mít asi víc času a prostoru. A to je téma globalizace a skupin a zejména teda pak formálních skupin, takzvaných organizací. Takže nejdřív si něco málo řekneme teda o tom, co to je globalizace, byť to víte daleko lépe než my starší. Povíme si o tom, že teda i mezi vědci panují poměrně výrazné názorové střety na to, tedy je-li globalizace vůbec a případně jak moc výrazná. Povíme si, že globalizace není teda čistě ekonomický fenomén, ale že má teda mnohem více do těch dimenzí, které stojí za to sledovat. A pak teda ve shodě s Giddensem, byť teda tam já jsem osobně výrazněji víc na vážkách než Giddens, ale na druhou stranu hovoří, že z perspektivy už letitého kmeta, to já samozřejmě ještě nemůžu, tak zkusíme nastínit teda, jakáže řešení Giddens vidí pro řešení zejména teda těch negativních dopadů globalizace. A pak si popovídáme o fenoménu sociálních skupin a nejvíc teda o nějakých těch formálních organizacích a teoriích byrokracie. Tak, začněme nejdřív s tím klíčovým teda prvním tématem, to je z globalizace. Já položím teď otázku do pléna, střílejte klidně definice, co to teda podle vás je globalizace a v čem se to projevuje. Tak, chci, abyste to tady stříleli jedno za druhým, ať víme, co si myslíte, nebo co už víte. Tak, kolega propojuje svět, společnosti, trh. Dobře, pojďme dál. Další nápady na to, co je to podle vás globalizace. Integrace do nějakého světového společenství. Integrace do světového společenství, pojďme dál. Další nápady. Stírání kulturních rozdílů. Další. Nápady. Postřehy. Tak co, ještě něco zkusme vybájit. Teď je to všude kolem vás, vy jste globalizovaní lidé od svého narození. Přizokrajné nemoci. Je pravda, že Indiáni se třeba divili, co jim Krištofa Kolumbus a jeho přátelé dovezli za veselé choroby. Podobně se divili, že jim dovezli alkohol. Tak co ještě nám ta globalizace přináší a v čem spočívá? Zkusme ještě chvilku sondovat. Informace, změna ve vnímání informací, ve smyslu, že jich je moc a už jsou v zásadě nedůležitý, nebo? Spíš jako, že víme, co se děje na tom konci světa. OK, dobře. Tak jo, tak pojďme, já už vás nechám, nebudu vás trápit, ostatně před Vánoci je nedůstojný kohokoliv trápit, že jo, když už chcete mít svůj klid. Ale to, co tady zaznělo, v zásadě opravdu odpovídá zhruba těm základním definicím, které můžeme v těch sociologických učebnicích najít. To znamená, že to základní je asi čím dál tím ta větší propojenost toho stávajícího světa. I když na druhou stranu bych řekl, že tak, jak se čím dál tím víc ten svět propojuje, tak tím víc ty některé části, díky tomu, že tohle propojování nejsou součástí, se odpojují. No, takže ono to má svoje ty v fuzovkách kladné stránky, ale taky ty svoje záporné stránky. Co je důležité poznamenat, a samozřejmě není divu, že v sociologických textech se to objevuje opakovaně, že na globalizaci opravdu nemůžeme nahlížet jako na ryze ekonomický proces a že ta ekonomika je možná pomyslný vrcholek ledovce, který je možná víc vidět než všechno to ostatní, ale tuším, že tamhle kolega nahoře hovořil o nějakém kulturním splývání a tak dál, že těch dimenzí, ve kterých se ta globalizace a otázka je, jestli vůbec je. Jo. Za chvilku budeme debatovat o tom, že teda ty názory se dramaticky liší v té vědecké komunitě, ale pokud teda přijmeme tu tezi, že je, takže se teda projevuje v těch jiných fenoménech. Dokonce je to tak, že asi ten vliv té ekonomické dimenze bývá přeceňován, už taky proto si troufnu říct, že asi že žijeme teď v té době a studenti je s prominou toho, čemu říkáme ekonomický imperialismus. To znamená, že v současnosti téměř všichni ekonomové mají pocit, že jediná věda, která je opravdu vědou a která má vládnout dále světu, je teda ekonomie a jiné vědy v zásadě neexistují, anebo jsou případně takové podružné satelity ekonomie.
Tak pak není divu teda, že když nám ekonomové v úzovkách vládnou, že potom vládne teda ta dominantní představa, že ta ekonomická dimenze pro tu globalizaci a téměř pro cokoliv dalšího, co se ve společnosti odehrává, je ta klíčová. Tak když bychom to řekli ještě jinak, tak jak už tady zaznělo, v zásadě všechno teče teda najednou strašně rychle, pokud přijmeme tu globalizační tezi. Kolega zmiňoval, že teda ty informace mají úplně jiný vliv a taky jich úplně jinak. Míněno, že to množství se dramaticky asi navýšilo, ale teče kolem nás veškeré to zboží, kapitál, kultura a tak dál, byť vám to může přijít bizarní o tom takto hovořit, ale v zásadě navazujeme jenom na to, jak už začali tu kulturní produkci a tu takzvanou masovou kulturu kritizovat ty zastánci té kritické frankfurtské školy už někdy ve 30. letech minulého století. No a když tady navážem na to, co kolega říkal, že teda ty informace z ciziny máme poměrně dostupné, tak si opravdu troufnu říct, že víte víc o našem prezidentovi, nejspíš i o prezidentovi Obamovi, než víte možná o některém ze svých sousedů. Nechci teď spekulovat o tom, jestli častěji teda potkáváte tyto dva prezidenty někde v těch mediálních výstupech, než vaše sousedy a tak dále, to už je samozřejmě na vás. Ale sáhněte si do svědomí, kolik toho víte třeba o alkoholismu vašich sousedů a nebudu dopovídávat dál. Takže s klidem můžeme otušit, že na této tezi opravdu asi něco bude. Teď si dovolím samozřejmě tohle s poklidem říct, jako téměř ryzí abstinent z poklidu teda té abstinentské duše. Prosím vás, nerazím opravdu tezi, že alkohol je zdravý a případně jiné omamné psychotropní látky jsou zdravé, k tomu mě nikdo nepřesvědčí. Tak, pojďme projít ty demenze. Začneme teda, protože to tak bývá zvykem, i když, jak jsme si říkali, možná, že to vůbec není dominantní s tou ekonomickou dimenzí, která se zejména projevuje v globálních nerovnostech. Uvedeme několik citátů, které teda demonstrují to, že opravdu ty nerovnosti jsou velké a nad to stále narůstající, což jsme ostatně viděli už minule. Ale nemůžeme pominout ty další dimenze, to jest minimálně tu dimenzi mediální a kulturní, kde akorát samozřejmě kladu otázku, jestli skutečně to, čeho jsme svědky, je globalizace. To znamená, že se to tak jako všechno samovolně šíří, míchá, splývá, možná i zjednodušuje. A nebo zda jsme svědky teda jenom toho procesu, že to jednosměrně plyne někde z toho západu na východ a díky tomu teda to budeme označovat tím výrazem westernizace. Protýkám to fenomén, který je nerozřešen, takže záměrně je tam ten otazník. Dost dramatické změny zažíváme i v té v úzovkách nejintimnější oblasti, která se zdálo, aspoň teda po léta letoucí, téměř odolávala jakýmkoliv proměnám. A to je ta sociální oblast, typicky teda zejména nějaké té rodiny a těch nejbližších vztahů. Ostatně mohu doporučit, pokud jako budete mít jednu volnou hodinu, abyste pročetli tady knížečku Giddensových projevů pro rozhlas BBC, která teda do češtiny byla trošku nešťastně přeložena pod názvem Unikající svět, ale jinak všechno ostatní je přeloženo dobře. A tam mimo jiné najdete kapitolku o proměnách rodiny v globalizované době. Jinak tohle teda byla sada teda přednášek profesora Giddense pro britské spoluobčany o tom, co to ta globalizace, jaké dopady nese. Takže je to opravdu psáno, tak nebo proneseno a potom je zapsáno velice, velice jednoduchou formou, takže je to velice snadno čtivé. Tak musíme se pobavit i o politické dimenzi globalizace, protože to, čeho jsme svědky, jsou dva tak jako přinejmenším mírně protichudné procesy. Na jednu stranu teda čím dál tím víc světa je nějakým způsobem vtaženo do toho, čemu říkáme demokracie, ale na druhou stranu ty země, které jsou již dlouho demokratické, nebo aspoň několik desítek let demokratické, tak ti jejich občané se chovají k té demokracii tak poměrně vlažně, když to vyjádříme ještě velice mírně. No a to, co je teda čím dál tím globálnější, tam si troufnu říct, že i ti, co globalizaci a označování tím pojmem nemají rádi, tak v zásadě tady u toho zpravidla necouvají, tak jsou nějaké ty hrozby a environmentální proměny,
které samozřejmě teď nebudeme polemizovat se stávajícím prezidentem, ale s předchozím prezidentem. Předchozí prezident nikdy nikde neviděl a nikdy nikdy neslyšel, ale nejspíš k ním dochází, protože přinejmenším pokud se takové celebrity, jako je třeba nějaký ten mezivládní klimatický panel, na tom shodnou, tak asi neradno teda to potírat z perspektivy nějakých provinčních politiků. Tak, pojďme k té ekonomické dimenzi, opravdu jenom několik citátů, s tím, že teda předešlu, že když bychom se vrátili do té debaty z minulé přednášky, kdy jsme si vyprávěli o tom, že teda nějakým způsobem lze měřit, co si čemu říkáme ty příjmové nerovnosti, případně analogicky nerovnosti v bohatství, a že teda v zásadě sledujeme na mnoha zemích světa to, že ty nerovnosti narůstají a nesplnilo se teda to, co ten ekonom Kuzněc kdysi dávno teda předestřel v tom svém konceptu té Kuzněcovovy křivky, kdy říkal, že tedy ty nerovnosti nejdřív výrazně rostou, při té modernizačním procesu pak poklesnou, drží se zhruba stabilní. Tak tady máme teda několik citátů, které ukazují, jak jsou velké ty nerovnosti napříč světem. To znamená ne v jedné konkrétní společnosti, ale opravdu napříč světem. Tak když rozřadíte Američany do 10 příjmových pásem, od největšího do nejmenšího, říkáme tomu odborně teda decily ve statistice, a vezmete ty Američany z toho spodního decilu, to znamená těch lidí, těch 10% Američanů, kteří mají teda nejnižší příjmy, napočítáte jim průměrný příjem, tak paradoxně tenhle ten průměr bude větší než příjem 2/3 lidí ve zbytku světa. To je poměrně drastické, jo? Když si vezmete, že to, co je opravdu téměř znakem nouze ve Spojených státech, musí postačovat k přežití 2/3 populace světové, tak to je poměrně opravdu tvrdé zjištění. Když si šahneme na ty nejbohatší, tam je to samozřejmě ještě daleko dramatičtější, a sečetli bychom teda příjmy tí horní desetiny, těch top ten Američanů, tak jejich příjem dohromady přesahuje víc než 40% příjmů nejchudších lidí na celém světě. A když to vyjádříme v číslech, tak těch Američanů bude zhruba 25 milionů v tom top ten a tam oproti nim teda stojí 2, možná už 3 miliardy lidí. To je samozřejmě otázka, kam bychom zaokrouhlili. Tak to, když porovnáte ty cifry, tak opravdu se pohybujeme v relativně jako jiných řádech. Tak, když půjdeme k té politické dimenzi, tak ještě než začneme teda v duchu s Giddensem uvažovat o nějakých těch nadnárodních spojeních, tak si troufnu poznamenat, že skutečně příznakem teda doby, a tvrdí se, že teda to je spojitá nádoba s tím globalizačním procesem, dochází k demokratizaci společností, to jest jednak zvyšování počtu společností, v níž demokracie vůbec existuje, a případně i v těch společnostech, kde už teda demokracie je, k tomu jejímu rozvoji. Paradoxem ale je to, co teda se označuje většinou jako paradox demokracie, že opravdu v těch společnostech, kde ta demokracie je dlouho, si paradoxně ti občané prototypicky demokracie příliš neváží. V Americe hovoří o nějakém poklesu důvěry v politiku, obecně napříč společnostmi toho západního typu se hovoří o poklesech volební účasti, debatuje se o tom, kolik vůbec lidí musí přijít k volbám, aby ještě vůbec ty volby byly legitimní a tak dál. Jo, je to skutečně trošku paradoxní, že něco, čeho byste si měli paradoxně asi vážit, teda pokud přijmeme tu tezi, že ta demokracie je správná, pokud samozřejmě jste zastánci monarchie, tak tuto tezi nikdy nepřijmete, ale pokud ji přijmeme, což asi v současnosti je teda převažující trend v těch společnostech toho západního typu, tak je divné, že se k ní chováme tak, jak se chováme. A to ještě si troufnu podotknout, že si myslím, že se k ní Česku chováme hůř než v těch mnohých dalších západních společnostech. Tak, to, co je samozřejmě důležité poznamenat, je, že zejména díky silám těch různých nadnárodních korporací, znamená těch velkých firm, tak poměrně výrazně klesá význam těch jednotlivých národních států. Protože zatímco dřív ty jednotlivé národní státy, typicky skrz teda zákony, které si schválili na svém území, byly schopny poměrně výrazně regulovat to, co se u nich bude dít, tak dnes v okamžiku toho, kdy ta nadnárodní korporace, když to řeknu ošklivě, jednoho dne, když se jí něco nelíbí, v té příslušné zemi zvedne kotvy a přesídlí o dva státy vedle a už na ní ten dotyčný stát nemůže, tak se ta hra hraje na úplně jiném poli a jiné úrovni. Ostatně, když bychom se
podívali na to skrz v podstatě jako politicko-ekonomickou dimenzi, takových grafů je spousta i v Giddensově učebnici, najdete takové obrázky, tak se můžete podívat na to, že ty velké korporace, typu třeba Walmartu, ale dneska už že i těch gigantů v tom IT světě, typu třeba Samsungu či iSvěta, Apple, tak ty svými rozpočty už převyšují středně velké země světa, typu třeba nějakého Norska, Finska a tak dál. No, to znamená, že ta jejich ekonomická síla je opravdu obrovská a ta schopnost pohybovat se po tom světě, tak jak jim to zrovna vyhovuje, je úplně nová a zcela neznámá do dnešních dob. Tak to, v co věří Giddens a mnozí teda další optimisté, bych si troufnul říct, kteří teda se snaží najít nějaké léky, jak zejména zabránit teda těm nejhrůznějším dopadům té globalizace, zejména teda tomu, aby ty nerovnosti dál a dál se vyvíjely tím fulovkách špatným směrem, znamená byly čím dál tím větší, tak je víra v to, že teda díky tomu, že je čím dál tím víc a víc a jsou čím dál tím silnější a silnější těch zejména nadnárodních či mezivládních institucí, dva příklady těch třeba velice silných je Evropská unie nebo ta Světová obchodní organizace. A v zásadě platí, že ať už teda na úrovni teda nějakých těch evropských ústav či těch smluv, na nich je založená Evropská unie, případně těch mezivládních dohod, na nich je založená Světová obchodní organizace, tak státy v zásadě, protože si jsou vědomi toho, jak jsou vlastně v současnosti slabé, přenášejí část svých kompetencí na tyto nadnárodní či mezivládní instituce. To, co je zase poměrně novým prvkem, a to jak z hlediska dopadu, tak z hlediska počtu, tak je to, kolik máme a jakou silou disponují ty nevládní, zpravidla taky mezinárodní organizace, to znamená celý ten NGO sektor. Když bychom se podívali nějakých 50 let zpátky a začali hledat nějaké tyhle ty nevládní organizace, navíc působící celosvětově, jak si myslím, že bychom jako těžko naplnili prsty jedné ruky. Dneska jich budou řádově minimálně stovky a myslím si, že kdybych teď vám dal za úkol, abyste nějakou jmenovali, tak určitě nějakou zvládneme, tak zkusme. Ať už vám pije krev nebo nepije krev, tak zkuste něco vyjmenovat. Třeba UNICEF, no dobře. Člověk v tísni, jsme v Česku, no. Celkou mezinárodní třeba vystřihnu ještě. Lékaři bez hranic, OK. Ještě něco zkusme. Greenpeace. A mohli bychom asi jmenovat dál a dál. A teď znova podotýkám, je relativně jedno v tuto chvíli a připomínám, nebuďte etnocentričtí. Zda sympatizujete s tou příslušnou organizací nebo nesympatizujete, opravdu ta jejich síla v těch doménách, kam se orientují, je poměrně velká. I třeba Greenpeace, kteří mohou být mnohému člověku nesympatičtí tím, že prostě až téměř fundamentalisticky bojují za nějaká ta práva nějakých těch zvířátek, rostlinek a tak dál, dokázali opravdu poměrně obrovské věci, to si musíme přiznat. No, problém ale je, na který už jsem upozorňoval, že zatímco tedy dochází k tomu propojování, demokratizování a tak dál, že o to v uvozovkách silnější může být tendence, ale případně ve finále teda i postavení některých zemí, které od tohohle procesu v uvozovkách dávají ruce pryč. Takovým opravdu extrémním případem je případ Severní Koreje, o které si myslím, že valná většina z nás ví jenom to, že existuje. A to je tak asi všechno. Doporučuji jinak ten poměrně podle mě záslužný počin českých filmařů, kteří teda že natočili ten dokument, když se vypravili teda na ten jediný zájezd, který je ročně pořádán do Severní Koreje z České republiky. A je opravdu poměrně zajímavé vidět, musím říct, jak ze sociologického pohledu, tak i z politologického pohledu, jak regulovaná severokorejská společnost vlastně je. Ti filmaři v zásadě už měli dopředu, když bych to řekl obrazně, nalajnované hřiště, kde se smí pohybovat, a přesně tak měli taky nalajnováno, kde se pohybovat nesmí. Za celý ten dokument jednou jedinkrát se jim podařilo, že v uvozovkách unikli z dozoru nějakých těch dozorců, kteří teda je měli na starost,
a setkali se úplně nečekaně s lidmi, se kterými by se běžně setkat neměli. A bylo zajímavé, že když se potkali s těmi studenty, to byli studenti nějaký tý místní univerzity, tak ti studenti excelentně hovořili anglicky, to pro mě byl první šok. A druhý šok pro mě byl, že byli naučeni při té debatě s neznámým řešit otázku, jaké počasí je v té jejich zemi, to znamená nebavit se vůbec o ničem, co se děje u nich a neprozrazovat nic ze státního tajemství. Takže ta izolovanost není jenom na úrovni nějakých politických deklarací, ale opravdu je tam vtělená až do úrovně těch jednotlivých lidí, kteří případně by se teda mohli setkat, když bychom to asi řekli, to severokorejskou optikou s nepřítelem. Tak, pojďme k té environmentální dimenzi. To, co je zase nejspíš přítomno, a znovu protýkám, kdybychom tady měli na návštěvě našeho bývalého prezidenta, tak by popíral, že nikdy žádné znečišťování přírody neviděl, takže tohle berte jako rizí spekulaci vašeho přednášícího, který už teda má pocit, že něco takového viděl. Tak to, k čemu dochází, prosím vás, asi nejspíš opravdu není to, co by se dalo jednoduše označit jako globální oteplování, ale to, o čem se hovoří jako o globální změně klimatu. Přinejmenším, když se podíváme na ta klimatologická data v řádech teda nějakých těch stovek let, kdy máme záznamy, případně paleontologové mohou jít samozřejmě ještě dál, tak vidíme opravdu, že dochází v současnosti k poměrně výraznému rozkolísání a podle všeho za to rozkolísání je mimo jiné odpovědný člověk. Teď já samozřejmě nechci spekulovat a nejsem, že jo, klimatolog, o tom, že něco je způsobeno teda nějakými přírodními cykly, ale přinejmenším díky třeba těm enormním množstvím těch různých oxidů, které jsme si naposílali do atmosféry, opravdu ten skleníkový efekt, který primárně, že jo, vlastně umožňuje život nás tady na Zemi, to znamená, že nepropouští, že jo, příliš toho tepla mimo planetu Zemi, tak je v tuto chvíli daleko, daleko enormnější, než jak by to bylo přírodně a tak dál. To, co máme dál špinavé, že jo, je voda. Hovoří se teda o drastických úbytcích ryb v oceánech, kdy se samozřejmě, že už malují čerti na zeď ve smyslu toho, že teda za chvilku už nebude co lovit. Připomínám, že lidstvo si s tím vlastně docela elegantně, že umí poradit tím, že teda už dneska, když si koupíte rybu, tak ona už nevyrostla někde v moři, že by se tam volně plavala, někdo ji lovil, ale vyrostla někde na farmě, že jo, jak se pěkně říká. Jenom prosím vás, mám vnitřní pochybnost, že ryba z farmy bude úplně stejná jako ta ryba z nějaké té volné vody, ale samozřejmě nemusíte se toho bát, vánoční kapr z farmy nebude, ten bude z rybníčku a bude vám chutnat tak jako každý rok. No, dál se upozorňuje, byť samozřejmě ta varování, která prováděl Malthus před následnými lety, už jsou trošku obstarožní na to, že tak, jak fungujeme na planetě Zemi, to znamená, že je nás čím dál tím víc, prognózy jsou, že jo, kdy nás bude 10 miliard a podobně, a jak čím dál tím víc spotřebováváme, a zejména teda nejenom spotřebováváme, ale produkujeme čím dál tím víc nějakého odpadu, takže to není úplně udržitelné. Dodávám, že existují nejrůznější teda návody v této oblasti, jak si s tím poradit. Velice známé knihy z této oblasti jsou ty knihy manželů Meadowsových, ať už Meze růstu nebo překročení mezí, případně ten Lovincův faktor 4, či Schumacherův management pro malou planetu a tak dál, tak dál. Té literatury je relativně hodně. A v zásadě teda to, kde se nacházíme, asi poměrně trefně popsal Beck v té své koncepci rizikové společnosti, o které jsme hovořili už ve třetí přednášce, takže tam se asi s klidem můžeme odkázat. Nicméně teda řešení, která se tady v té oblasti nabízí, paradoxně Giddens tuto oblast nechává ve své učebnici poměrně bez povšimnutí, stejně tak jako většina ostatních sociologů, výjimkou bývá jen český profesor sociologie Keller. Tak v zásadě ta doporučení, která tady asi jsou, je zase ne na národní úrovni, ale na té mezinárodní úrovni vyjednávat čím dál tím tvrdší limity pro ty různé emise těch nejrůznějších plynů, které nás případně ohrožují, případně prolovy v oceánech a tak dál. Nicméně podotýkám, že třeba když se podíváme na ten prostý fenomén té stenčené ozonové vrstvy, nebo toho, čemu se teda laicky říká ozonová díra, tak to jsme si dokázali způsobit relativně rychle za zhruba 20 let.
Pak jsme teda dlouze jako lidstvo váhali, domlouvali se, došlo teda k nějaké mezinárodní dohodě a odhady jsou, že teda pokud skutečně se ta dohoda bude dodržovat, která teda už platí minimálně 15 let, takže ještě řádově dalších 30 let bude docházet k zacelování té stenčené vrstvy, aby vůbec se vrátila na tu původní úroveň. No. A to je v ozovkách jenom jeden marginální problém, který jsme si teda způsobili tím, že jsme strkali nějaký ten freon do ledniček a do sprayu. Tak, řešení, ale kterému teda zejména Giddens bezmezně věří, spočívá v tom, že teda čím dál tím víc a čím dál tím větší síly budou nabývat ty mezinárodní a mezivládní organizace, a to ať už ty neziskovky, tak ty v ozovkách vládní organizace. Když se podíváte třeba do Giddensovy učebnice, jak tam vidíte opravdu takový exponenciálně rostoucí graf, kde je zobrazeno, kolik těch organizací bylo někdy před 50 lety a kolik je jich dnes. A je pravdou, že určitě třeba ta organizace typu Evropské unie, OSN, jsou opravdu poměrně silné organizace a na jejich půdě se daří poměrně domlouvat. Jen se přiznám, že jsem skeptický, že třeba domluvy v rámci Evropské unie ve vztahu teda k těm zejména rizikům globalizace jsou dostačující, protože prostě ten evropský prostor je poměrně maličkatý. Jo, vy samozřejmě můžete být teď v tuhle chvíli aspoň na chviličku, že eurocentričtí a říkat si, my jsme pupkem světa, ta Evropa je velká, ta Evropská unie je obrovská a tak dále. Ale prosím vás, uvědomte si, když se takhle podíváte na ten celkový globus, jak nejenom Česká republika, to je prostě kapka v moři, ale i ta Evropa je opravdu úplně zanedbatelná. Takže tam se přiznám, že třeba osobně příliš v Evropskou unii nevěřím a teď prosím vás, tady nechci šířit nějaký euroskepticismus a nálady, že máme po vzoru Británie chtít vystupovat. Mimochodem je ale zvláštní, když není to tak úplně zvláštní, že teda Giddens Brit teda tolik důvěřuje Evropské unii, ale podotýkám, že Giddens je teda drtivý socialista a rozhodně by pro vystupování z Evropské unie nebyl. Tak a opusťme teda téma globalizace a věnujeme se tomu druhému, které jsem dnes předepsal, a to je téma sociálních skupin. Tak nejdřív něco jako pracovní definice. Tak pokud má být sociální skupina skupinou, pak musí jít minimálně o dva jedince. No, prosím vás, teď nebudu tematizovat, jestli schizofreny, který si myslí, že je za dva, teda je sociální skupinou. To bychom se plyně ze sociologie přesunuli do psychologie a psychiatrie a tam skutečně nechcem sklouzávat. Ale prostě minimálně dva jedinci, kteří spolu nějakým způsobem interagují, to znamená teda probíhá tam nějaká forma komunikace, tak to je sociální skupina. Protýkám, že dost často se ten pojem sociální skupiny snaží sociologové, případně sociální psychologové odlišovat od nějakých nahodilých setkání. Prostě v okamžiku, kdy vy třeba budete čekat, a teď samozřejmě já vím, že už dneska ne, že v online době, ale kdybyste potenciálně museli čekat třeba na nějaký ten kupon Coupon Card ve frontě, tak prosím vás, ta fronta, to sociální skupina rozhodně není. Tomu zpravidla říkáme agregát a podobně, když zase někde se sejde třeba nějaké shromáždění, třeba na podporu stávajícího prezidenta, tak tomu většinou říkáme, prosím vás, nikterak jako negativně míněno DAF. Jo, zase to není prostě sociální skupina, ti lidé se neznají, nebaví se tam všichni spolu, neříkají si, jak to bylo včera v hospodě báječní a tak dál. Oproti tomu, vy, když třeba studujete, že jo, ten jeden obor na FSV, tak jste nejspíš byť poměrně velkou sociální skupinou, protože v tom ročníku se poměrně setkáváte, znáte se poměrně dobře, plus máte ještě nějaká ta extra setkání mimo školu a tak dále. Tak, celé jistě teda tou nejmenší skupinou jsou ti dva jedinci, ta je hojně tematizovaná, teda zejména v sociálně psychologické literatuře, hovoří se o takzvaný diádě, s tím, že teda tou nejklasičtější diádou, i když, pánové, řekněme si, že to je genderově nekorektní, která se tematizuje v literatuře, tak bývá ta diáda matka-dítě. Ale zde přítomní noví otcové, bych rád poznamenal, milé dámy, budou zcela jistě vyrovnanými vám, takže se nebojte ponechat jim své děti do jejich péče, protože některak děti nebudou strádat.
Naopak současná psychologie, milé dámy, aby jsme teda vynahradili ta traumata, která jsme si tady při socializační přednášce sami sobě přičinili, tak učí o tom, že muž dokáže poměrně dobře převzít ženskou roli ve výchově, ale žena mužskou nikdy převzít nedokáže. Tak to jenom, aby jsme teda si ke konci byli rovni. Tak, zároveň sociologové a sociální psychologové poměrně hojně upozorňují na to, co je teda asi velice jednoduše odhadnutelné, že v okamžiku, kdy skupina dvou lidí se rozhojní na tři, tak se úplně změní situace, úplně se změní ta skupinová dynamika, začínají se tvořit koalice dvou proti jednomu a začíná to být všechno nebezpečné. Ostatně vzpomeňme, že když jsme tady tematizovali rodinu a různá manželská uspořádání, tak prorok, teda, který radil nemít žen přes příliš, tak ze zkušenosti radí, tuším, aby v domůně jste měli vždycky sudý počet manželek, protože jakmile je lichý, tak utváří nerovné koalice a musíte do toho zasahovat. Takže vidíte, že i prorok v zásadě zná základní sociálně psychologická moudra. Tak a pojďme k tomu, co se v sociologii traktuje už víc než 100 let, a to je pokus o nějaké typologické rozlišování různých skupin z hlediska různých kritérií, tak aby se to dalo snadno opisovat. Přijdou mi některé ty škatulky už mírně přežité, nicméně některé jsou stále funkční, tak ty základní vyjmenujme a popišme. Tak to první, co se asi objevilo v tom popisu těch sociálních skupin, tak byla Cooleyho koncepce primární skupiny. Oproti tomu teda ten doplňkový koncept té sekundární skupiny vznikl až ex post, takže to vnímejme jenom jako jakousi reakci a doplněk. Nicméně, co to je teda ta primární skupina? Tak Cooley říká, že teda to je ta skupina, která se vyznačuje typicky nějakými těmi citovými vazbami, a typicky tím, že všichni ti jedinci alespoň jednou za čas nějakým způsobem teda tváří v tvář se setkají a nějakým způsobem teda komunikují či interagují. Zároveň ta primární skupina mívá poměrně dlouhé trvání a příklady, které uvádí už Cooley v tom svém původním textu, tak byly typicky rodina, pak případně nějaké sousedství a pak nějaké teda vztahy vrstevníků. Nejtypičtější teda příklady primárních skupin. No a pak teda další sociologové řekli, aha, tak tohle jsou primární skupiny, tak oproti tomu řekněme, že existuje nějaká sekundární skupina, což je teda taková skupina, kde primární není nějaká ta citovost, může být zpravidla i o něco větší, nemusí všichni se všemi hned teď a tady najednou komunikovat. Typickým třeba příkladem té sekundární skupiny z vašich životů budou třeba nějaké ty školní třídy, které prostě primárně nevznikly, protože se ty děti milovaly navzájem a vyrůstaly v jedné rodině a v jedné ulici a tak dál, ale prostě protože rodiče nasázeli do nějaké školy a oni se dostali dost často nějakým náhodným losem do nějaké třídy. S tím, že prosím vás, se samozřejmě nevylučuje, aby v primární skupině existovaly nějaké nevraživosti, případně nějaké úplně neutrální vztahy a stejně tak, aby v sekundární skupině vyrostly nějaké citové vazby, ale prvotní jsou nějaké ty citové vazby právě pro tu primární skupinu, naopak ta v uvozovkách citová neutralita je prvotní pro ty sekundární skupiny. Někdy a téměř záměně se proto používá i dvojice pojmů neformální a formální skupiny. Tak, další rozlišení skupin a koncepty, které teda přinesly sociologové světu, bývá na skupiny takzvaně členské a jiný typ skupin označuje se od dob Roberta Kinga Mertna jako referenční skupiny. Tak, co to jsou členské skupiny, to je asi poměrně jednoduché z toho samotného názvu odhadnout. To jsou prostě skupiny lidí, které jsou založeny na nějakém členství, takže členskou skupinou třeba může být prototypicky třeba ta je Sokol Horní Měcholupy. Když prostě chodíte do Sokola Horní Měcholupy, tak to je vaše členská skupina. Omlouvám se, prosím vás, nechtěl jsem tady nikoho vyzvedávat ani se ho dotknout, takže pokud někdo tady je z místního Sokola, tak s klidem buďte na to pyšni. Oproti tomu
A s tím přišel teda Robert King Merton jako první s tím konceptem. Se můžeme nadít toho, a reálně se s tím ve světě setkáváme, že někdo není členem nějaké skupiny, ale v zásadě se vůči ní srovnává, proto označujeme jako referenční, a dost často se snaží chovat jako člen té skupiny. Když bychom zase vymysleli nějaký příklad, tak dejme tomu, že prosím vás by nějaký potrhlý středoškolák, protože by si to myslel, přišel tak jako vnitřně si s tezí, že teda jeho idolem je teda být jednou tím vysokoškolákem a myslel by si, že jeden ze základních teda znaků toho vysokoškolského studenta je, že chodí standardně oblečen v obleku, ideálně s kravatou a tak dál. A tenhle teda potrhlý středoškolák by takhle začal každý den do té střední školy chodit, protože jeho referenční skupinou by se v tu chvíli stala, byť absolutně teda špatně od počátku definovaná skupina vysokoškoláků. No, tak takhle by v extrému mohla vypadat nějaká nápodoba, jinak teda ale svědky nápodoby chování jiných, to znamená to, že máme nějakou tu referenční skupinu nebo konce referenční osobnost skrz třeba nějaké ty módní ikony, tak toho jsme, myslím, svědky v každodenním životě. Dokonce, že dnes už svět pokročil tak daleko, že nejenom, že se třeba oblékáme jako ty naše idoly, ale mnozí troufalci se podle toho nechají i přeoperovat, aby teda vypadali jako ty jejich idoly. Tak to myslím, že Merton někdy v těch 30. až 70. letech nemohl si ani domýšlet, kam to může vést. Tak a poslední rozlišení skupin, které si myslím, že je pomalu nejdůležitější, a to je koncept, který je si myslím nejživotnější i v dnešní době, je rozlišení, a česky se to těžko překládá, tak já použiju toho anglického originálu in-group a out-group, nebo in-group a out-group. S autorem teda je americký sociolog Thomas. A co to v fúzovkách znamená? Řekl bych jednoduše, že in-group je skupina, do které patřím, a out-group je skupina, do které nepatřím a dokonce nechci patřit. Tuším, že Britové proto mají takový poměrně pěkný vtip, který hovoří o tom, že teda britský gentleman ztroskotá na osamělém ostrově a tam teda skončí zcela osaměle, tuším s nějakým svým pejskem, a teď jako řeší, jak se teda s touhle situací vyrovnat, a rozhodne se, že si postaví teda tři nějaké příbytky, v jednom teda přespává, druhý je klub, do kterého chodí, a třetí je klub, do kterého by nikdy nevkročil. Jo, tak to je ale nesmírně, řekl bych, jako trefné, protože opravdu pro vaši identitu je nezbytné někam patřit. Třeba to, že vy jste teď tady zrovna na té přednášce, tak vyjadřuje teda asi vaši sounáležitost k Fakultě sociálních věd, aspoň teda ve valné většině případů, to tak odhaduju z toho seznamu zapsaných. Ale to, že jste tady, taky vyjadřuje to, že třeba nepatříte aspoň ve valné většině případů k Fakultě humanitních studií. Možná, že si dokonce o ní něco špatného myslíte a tak dále, prosím vás, tam zase předesílám, nebuďte etnocentričtí, ale zůstaňte teda kulturně relativističtí a vykládejte vždycky ty jednotlivé kultury, potažmo jednotlivé fakulty z jejich vlastního kontextu. Sás nemám vůbec žádné výhrady vůči naší asi nejbližší teda fakultě, aspoň prostorově určitě. Takže opravdu pro naší osobní identitu prostě potřebujeme někam patřit a zároveň vědět, že někam nepatříme a vůči něčemu se vymezujeme. Je to asi extrémní příklad, ale třeba to hnutí přírodovědce Konvičky, které nemá příliš rádu islamisty, má zcela jasně vymezenou tu skupinu outgroups. No, předpokládám, že Konvička a spol k islámu hned tak konvertovat nebudou. Ale kdyby se jim to povedlo, tak smekám nad jejich nesmírnou mírou tolerance. Kdyby radši zkoumal ty broučky. Tak, pojďme zpátky. S tím fenoménem in-groups a out-groups je spojená ta takzvaná atribuční teorie,
která říká, že úsudky od druhých si neděláme tak úplně jako neodvislé od toho, jestli víme nebo nevíme, kam patří. Dokonce se hovoří o tom, že dost často, nebo dokonce téměř všichni a všude, děláme cosi, čemu říkáme atribuční chyba. To znamená, že chování jiných hodnotíme úplně jinak, když jsou z té v úzovkách naší skupiny a když jsou z nějaké té jiné skupiny, do které my bychom nechtěli patřit. Může zkusit třeba nějaký příklad. Dejme tomu, že byste viděli někoho, jak do někoho strčil na ulici a v okamžiku, kdyby to byl ten v úzovkách člověk z vaší skupiny, dejme tomu prostě prototypicky třeba bílý rasy a tak dál, tak byste měli třeba tendenci vykládat to jednání, aha, tak on mu asi něco oplácí. V okamžiku, kdyby byl třeba jiný rasy, ať už by byl to Aziat, Černoch nebo něco jiného, a vy byste teda trpěli nějakými těmi rasovými předsudky, tak byste říkali, no to je šílení, podívejte se na ně. Všichni ty jinak barevní prostě jsou strašní, protože ubližují nám, běžným lidem. No, takže skutečně, když hodnotíte chování jiných, tak ho hodnotíte zpravidla v kontextu toho, jestli v úzovkách patří k vám, anebo k vám nepatří. Ti, co k vám nepatří, tak tam máte tendenci odsuzovat, ti, co k vám patří, naopak máte tendenci nějakým způsobem třeba omlouvat i nějaká problematická chování. Tak, no, tím jsme lehce teda projeli koncept sociálních skupin, ale vy už tušíte, že vy jste ve světě sítí a skupiny jsou téměř mrtvy, teda s výjimkou možná nějakých drobných diskuzních skupin, které v rámci těch sítí utváříte. Jenom prosím vás podotýkám, že ten slovník skupiny, sítě a tak dál je řádově desítky až stovky let starý. Jo? Takže to, co vy dneska vlastně paradoxně používáte, tak jsou teda už nějaký dávno teda mrtvý výrazy, bychom mohli říct, jenom se tomu teda dodal novej nádech. Ale sociologové už někdy řádově od 50. 60. let teda začali upozorňovat na to, že s tím konceptem skupin příliš nevystačíme, protože on v zásadě směřoval k tomu, že se snažil naznačit, že teda všichni patříme do nějaké té jedné skupinky a pak jí popsat nějakými atributy. Ale začali teda razit tezy, že patříme do sociálních sítí. A ty prosím vás, sociální sítí v tomto slovníku se rozhodně nemyslí Facebook, Twitter ani nic jiného. Jo? Je to prostě pořád ještě bez počítačů nějaká fungující entita propojená nějakými vazbami. To znamená, že z pohledu skupin, když bychom se na to podívali, tak teda nepatříme do jediné, ale patříme do více do skupin a skrz ty různé skupiny teda prolinkováváme ty jednotlivé osoby. A dokonce už před druhou světovou válkou se začal tímhle s tím fenoménem zabývat italský psycholog Jacob Moreno a začal dokonce provozovat cosi, čemu říkáme sociometrie, to znamená začal mapovat ty vazby mezi lidmi a začal to rozkreslovat do nějakých schémat. Ostatně není nahodilé, že v okamžiku, teda, kdy vybujeli všechny ty sociální sítě, teď myslím právě ten Facebook, Twitter a podobně, tak ta sociometrie dostala úplně nový dech. A teď, teda, když vy sázíte nějaké ty vaše statusy a posíláte nějaké ty tweety a tak dál, tak tohle všechno, že se dá automaticky stahovat a analyzovat skrz novou disciplínu, která se říká analýza sociálních sítí, ale není to nic jiného než ta stará sociometrie, jenom provozovaná za pomoci počítačů. Dřív bylo cílem zmapovat třeba to, kdo je oblíbený ve třídě, dneska bude cílem zmapovat třeba, na jaký server nejčastěji přistupují konvičkovi islamisté. Tak to není jako humorná věc, ale tak opravdu prostě opravdu dneska to probíhá. Tak, aby jsme zmínili ještě jednu teoretickou koncepci, která s těmi sítěmi souvisí, ale myslím si, že dneska bude všechno jinak, nebo aspoň mírně modifikováno, tak poměrně známá je ta Grenovetrova teorie o síle slabých vazeb, která v zásadě řekla poprvé následující. Datuje se tak někdy zhruba do 70. let minulého století, ten výzkum se prováděl v Holandsku a v zásadě se vycházelo z teze, že se dá očekávat, že když někdo přijde o práci, takže mu bude pomáhat nejbližší rodina práci najít. Rodina a ti rodinní příslušníci, to je někdo, s kým máme teda slovníkem té teorie sociálních sítí silné vazby.
Ale ukázalo se skrz ten výzkum, který Grenoveter proběhl a případně potom mnozí další replikovali, že je to všechno trochu jinak, že třeba když si hledáme to zaměstnání, tak prototypicky ten, kdo nám pomůže, nebude nějaká ta nejbližší rodina, ale budou nějací dost často i vzdálenější přátelé nebo případně přátelé našich přátel, to znamená ti, ke kterým máme poměrně slabou vazbu, a z toho se teda dovodil ten název, že teda v fotovkách to, co je silné, vlastně nejsou ty silné vazby, co nám pomáhá potom v těch reálných životních situacích, ale jsou ty vazby, které jsou vlastně slabé a na dálku. Jinak poměrně zajímavé prověření této teze, respektive spíš její částečné schození, provedl profesor Keller s panem inženýrem Tvrdým v knížce, která se jmenovala Vzdělanostní společnost, chrám, výtah, pojišťovna s otazníkem, kde teda provedli výzkum v českém kontextu a snažili se teda tu Granovetrovu tezi prokázat a moc se jim to nepodařilo. Tak, další, o čem se musíme zmínit, ale to je částečně opakování, protože myslím, že jsme to už lehce naťukli, tak je to, že v rámci těch skupin, ve kterých se pohybujeme, protože pořád ještě něco jako ty sociální skupiny teda kolem nás je a jsme jejich členy, nebo případně někomu vzlížíme, tak je fenomén skupinové konformity. Prostě dá se očekávat, a je to spíš hypotetická situace, že kdyby jsme byli osamělí, tak bychom jednali jinak, než jak jednáme v rámci nějakých těch sociálních skupin. V rámci těch sociálních skupin se snažíme dost často, ne všichni stejně samozřejmě, podřizovat nějakým těm normám, které v té skupině vládnou a podle nich teda se chovat. Velice známý je ten Ešův experiment skupinové konformity, za chviličku ukážem obrázek. Hovořili jsme, myslím, o tom experimentu poslušnosti, kde teda se mnoho lidí teda uchylovalo k tomu, že poslalo 450 V do těla nevinného člověka. V reálném životě jinak teda tu konformitu sledujeme asi téměř na každém kroku. I když samozřejmě, pokud byste byli správně konformní s FSV, tak byste tady všichni seděli v tričkách a mikinách FSV, což neděláte, a to děláte velkou chybu. Takže vás vyzývám, aby od Ježíška jste si přáli jedno jediné. A pevně doufám, že teda potom už nebudeme na chodbách potkávat studenty a studentky v ničem jiném. Co pak? Jsou hrozně drahý. Jsou hrozně drahý, no. To je asi daný tím, že je to značkový textil. Někdo prostě usoudil, že studenti dneska v ničem jiném než ve značkovém textilu nechodí. Ale stejně tak, že jo, tady byste teda mě nesklamali, že jo, kdybyste teď vytáhli z kapes ty vaše všechny chytrá zařízení, ať už jsou to ty telefony či tablety, že jo, tak to byste ukázali, že teda konformní teda s tím světem těch moderních technologií jste určitě. Stejně tak, že jo, mnozí z nás budou určitě žít v nějakých těch svých značkách a běda, když jsem prostě adidasák, že bych na sebe dal Nike a na obráceně. Ale já se s tomu nějak nevysmívám, ta konformita v zásadě si myslím, že výrazně usnadňuje život. Jo. Představte si, že byste pokaždé opravdu museli objevovat znova kolo a rozmýšlet se, co dělat. V okamžiku, kdy prostě jedete ten Adidas, tak máte ten život opravdu nesmírně jednoduchý a nemusíte znovu a znovu řešit. Tady máte obrázek z toho Ešova experimentu konformity, který teda v 650. roce Solomon Ash teda prováděl, kdy teda nechával porovnávat tu úsečku, která je na té levé straně, ta označená písmenkem S, s těmi ABC. A připomínám, že teda vždycky pět osob mělo říct, ke který úsečce ta S je nejpodobnější, jestli k A, B nebo k C. S tím, že teda čtyři osoby, se kterými byl ten výzkumník smluven, tak vždycky strefovali to Ačko nebo Cčko. A světe div se, opravdu ve víc než třetině případů ti testovaní jedinci řekli, že teda S má blíž k Ačku nebo k Cčku, když je zcela jednoznačný, že v zásadě je stejně vysoká jako to Bčko. Protože v fotovkách nechtěli být divný, když bychom to vyjádřili jinak. Jinak prosím vás, já vás teda vyzývám, abyste příliš konformní nebyli, protože pokud budeme jenom konformní, tak tím, co prokázal Milgram, případmo Zimbardo v tom svém stanfordském vězeňském experimentu, tak dospějeme jedině k novému totalitnímu režimu, což asi není úplně to, k čemu bychom chtěli přispět. Tak a poslední teda součást debaty o skupinách se bude věnovat formálním organizacím. No a aby jsme to měli takové jako ze života, tak zkusme teď teda si ty naše kontakty s těmi formálními organizacemi probrat, jak to tak jako to
běžném dni u nás probíhá. Teď prosím vás, zkusím vylíčit takový nějaký typický den člověka. Neberte to nikdo osobně úkorně k sobě, ale tak začněme teda, jak to si tak standardně probíhá. Tak většinou, když spíte, tak bych tak jako očekával, že to, co nespí, je váš chytrý telefon. Protože on je tak chytrý ve většině případů, že když ho uspíte, znamená, že ho vypnete, tak on se neumí sám probudit a začít zvonit. Taková, že jo, nepříjemná vlastnost těch chytrých telefonů, na rozdíl od těch hloupých, které teda to umí se sami zbudit. Ale tak dospěli jsme do fáze chytrých telefonů, chápu, že se nemá smysl vracet k těm starším zařízením. Takže vy v podstatě po celou noc, předpokládám, kromě toho, že střebáváte teda nějaké elektromagnetické vlnění, což bychom mohli teď spekulovat, nakolik je to zdravé, ale to nehodlám nijak pitvat, tak jste permanentně, že jo, v kontaktu teda jednak s tou svojí vyvolenou značkou, a teď je to prosím vás jedno, jestli to iPhone, Samsung nebo cokoliv jiného z těch dalších, které jsou dávno, dávno v závěsu. Ale stejně tak, že jo, jste teda napojeni, že jo, přes toho vašeho operátora. To znamená, minimálně dvě formální organizace máte tam někde pod tím polštářkem nebo pod postýlkou, prostě neustále přítomný. No, když se teda vzbudíte, tak potom teda, že jo, ten proces asi bude pokračovat tak, že nejčastěji teda provedete nějakou tu ranní očistu, což prototypicky bude znamenat napojení s nějakou teda formální organizací typu pražské vodovody a kanalizace, Veolia nebo něco podobného. No a pak standardně, že jo, půjdete si uvařit nějaký ten ranní nápoj, to znamená prototypicky asi zapnete nějakou tu varnou konvici, značka nerozhodná, ale nějaká formální organizace ji asi vyrobila a napojíte se teda spray ČEZem či nějakou jinou teda elektrárenskou společností, aby jsme byli za dobře. Potom posnídáte, předpokládám, že ve velké většině případů něco z produktů konzorcia Andreje Babiše, aby jsme se teda napojili na jeho Agrofert a spol. To prosím vás, já to nějak jako nedehonestuju prostě, ale velná většina té potravinářské produkce u nás určitě odtamtud bude. Pak teda, že jo, z pravidla teda vyrazíte, dejme tomu, že do školy v tom běžném dni. Valná většina z vás, předpokládám, asi nepůjde pěšky, ale využije teda buď služeb všemocné a sedmé na světě městské hromadné dopravy v Praze, což je teda další formální organizace, anebo sednete do těch svých Mercedesů, BMW a tak dále, takže se napojíte s jinými teda organizacemi, to znamená s těmi světoznámými automobilkami. No, pak teda přijdete do další velké formální organizace, a to je Fakulta sociální ochrany Univerzity Karlovy v Praze, nějak si jako to neolhávejme, prostě je to tak. No a na večer předpokládám, že teda skončíte v nějaký menší formální organizaci, typicky v nějaký hospodě nebo baru, nebo případně teda v nějaký větší, to znamená v tom McDonaldu a spol. No a pak večeru teda společně teda se svým chytrým telefonem zase teda napojeně přes operátora teda můžete z poklidu usínat. Jo, tak takhle zhruba vypadá ten náš svět, který teda je až strašný, protože opravdu z ní až děsí, že vlastně pořád teda jsme pod nějakou tou knutou nějaké té velké formální organizace. A teď podobně jako chápu, že pro vás by byl úplně šílený myšlenkový experiment, co by se stalo, kdyby teď najednou tady nebyl internet, tak kladu ještě těžší otázku, co by se stalo, kdyby tady nebyly žádné ty formální organizace. No, zkuste si sami každý na to odpovědět a říct si teda, jak by ten svět vypadal. Kolik máme času, se jenom zeptám, ať tuším. 22 minut. Já půl je zhruba, jo. Dobře, děkuji. Tak, takže co to jsou ty formální organizace? Tak z pohledu sociologie to vlastně není nic jiného než sekundární skupina. Jo, prostě to, že zrovna odebíráte od ČEZu a ne od PRE, si myslím, že většinou opravdu není založený na tom, že se milujete s někým prostě z manažerů PRE, že jste se rozhodli prostě jako, že to je opravdu skupina, téměř jak rodina, tak do ní vstoupit. Teď prosím vás, samozřejmě nikomu neubírám jeho lásku k iSvětu nebo k Samsungu a jiným dalším jako obezličkám, ale ve valné většině případů je to skutečně sekundární skupina, primárně nikoliv založená na nějakých emočních poutech. I když samozřejmě, jak všichni tihleti producenti, ať už zboží nebo služeb vědí, to emoční pouto by měli vyvolat a měli by ho vás udržovat, abyste je neopouštěli, ale to už je na jinou debatu. Ty skupiny jsou zpravidla velké, jo, když si představíme prostě jenom třeba tu
skupinu, která přináleží k uživatelům městské hromadné dopravy, včetně teda těch zaměstnanců dopravního podniku pražského, no tak prostě to opravdu budou řádově miliony osob. No a zároveň teda jsou ty skupiny vysoce, vysoce organizované a vykonávají teda poměrně složité úlohy. To, co by asi nastalo poměrně jednoduše, se dá předvídat, kdyby teda ty formální organizace tady nebyly, tak by asi nastalo to, že tak složité věci, výrobky, služby, které jsou nyní k dispozici, by nebyly, protože by prostě nebyla možná ta organizace tak složitých úloh. Ale třeba se pletu. To, o co se snaží ty formální organizace, byť samozřejmě zdali se jim to vždycky daří, je diskutabilní, je být maximálně efektivní. No a příklady už jsme probírali, když jsme probírali ten náš šední den, takže můžeme tady možná poslední zařadit do škatulky a říct si, že třeba i církve jsou vlastně formální organizace. Tak, s těmi formálními organizacemi zpravidla ruku v ruce jde přítomnost a nějaká organizovanost toho, čemu říkáme byrokracie. Připomínám jenom, že ten výraz sám je zkonstruován trošku nešťastně, jinak je to výraz, teda, který už známe po několik století ve slovníku lidstva. A v zásadě, kdybychom ho rozložili, že jo, tak by to znamenalo něco jako vláda úředníků. Nicméně, prosím vás, pokud by to tak bylo, že nám vládnou úředníci, jak by to asi bylo špatně, protože to, oč mělo jít, tak bylo, že ti úředníci v zásadě umožní právě fungování těch velkých formálních organizací tak, aby byly efektivní. Ta byrokracie je poměrně novým fenoménem historicky, protože v zásadě se sociologové shodnou na tom, že teda přítomná ta byrokracie je až v těch společnostech, které označujeme jako moderní. Já tady jenom připomenu, že když se vrátíme zpátku k Maxi Weberovi, my se k němu vrátíme i v těch následujících úvahách potom, protože on je v zásadě tím klasikem, který vytvořil první teoretickou koncepci toho byrokratického vládnutí, tak on rozlišoval nějakou tu moc, nebo jak asi lépe by se ještě přiložilo to německé Herrschaft, pánství, do třech typů. Říkal, že jednak existuje to tradiční, které se teda standardně bude předávat někde z toho syna na otce, pak to charismatické, kdy teda někdo se teda ujme toho vladaření, takže prostě předchozího panovníka ubije a pak teda vládne, dokud zase neubije někdo jiný jeho, ale vládne tím svým charismatem. A nebo teda ten třetí typ, který je příznačný pro tu moderní společnost, to legální panství. Když se uvědomíme, jak probíhala správa nějakých těch věcí veřejných, jak bychom tomu asi mohli říct, v té tradiční společnosti, v tom tradičním panství, tak tam asi se dá vzpomenout, že jo, na tu klasickou českou pohádku, kdy teda v té Pyšné princezně, pokud si dobře pamatuju z těch Vánoc, kdy jsem ještě trávíval před televizní obrazovkou, tak přichází nějaký ten králův teda boják a říká, co? Uhlíři, zaplatil si daně. No a co je uhlíři platné, že zaplatil daně, zaplatí po druhé, zaplatí po třetí a tak dál. To znamená, že pro tu tradiční správu byla poměrně velká libovůle. Nad to se dá očekávat, že tenhle ten voják, když po třetí vybral od uhlíře daně, tak se jistě nenasypal to, co vybral do měšce, který pak dal panu králi, ale nasypal to někam do svého, takže neexistovalo ani majetkové oddělení toho majetku, toho v úzovkách úředníka a toho úřadu, který spravoval. Oproti tomu, a Max Weber je v tomhle výrazným teda zastáncem byrokracie a toho legálního vladaření, tak v tom legálním panství teda funguje to, že teda ti úředníci mají jasně vymezené kompetence a opětovný výběr daně u jednoho člověka nehrozí. On bohužel často nehrozí ani jednou ten výběr daně u některých lidí, ale to už je na zcela jinou debatu a s tím nemá Max Weber nic společného. Jinak ale teda Max Weber podal koncepci byrokracie, vy jste teda další slide, jako čehosi, čemu, jak připomínám už z první přednášky, říkáme ideální typ. To znamená, v reálu to možná takhle ani neexistuje, ale nadekretoval si tak, jak se to jednoduše popíše a potom pro reálný popis reálných systémů je možné tyhle ty ideální typy používat. Takže tady máme ten Weberův popis toho ideálního typu byrokracie.
Tak jednak říká Weber, že prostě byrokracie je přítomná a zpravidla i funkční tam, kde je vysoký stupeň dělby práce. Pak říká, že teda v těch byrokratických aparátech, to znamená v těch moderních společnostech, je typické, že jsou nějaké stupně té byrokratické správy od nějakých nejnižších k nejvyšším stupňům. Pak platí, že zpravidla v písemné podobě jsou teda fixována nějaká pravidla, podle nichž ta byrokratická správa funguje. To znamená prototypicky třeba v Česku, prostě přijde nějaký úřad, tak nejspíš teda ten úředník ctí nějaké zákony, ctí nějaké třeba nařízení vlády a případně ještě pak nějaké vyhlášky ministerstva, případně ještě nějaké vnitřní předpisy úřadu. To, že už se potom v těch předpisech nevyznáte, protože jich je moc a tak dál, to už je jiná věc. To Weber nikterak nehodnotil, i když částečně ano, jak si posledně povíme, ale prostě existují poměrně jasná pravidla a mělo by dokonce platit, že v okamžiku, kdy s vámi ten úředník jedná, tak by měl zcela odlížet od toho, zda se znáte, neznáte a tak dále, jednat zcela neosobně. Nicméně, zkuste si někdy zajít na nějaká úřední místa a ověřit si, nakolik tato teze platí v praxi. Ale to už je na jinou debatu. Pak standardně, říká Max Weber, v rámci těch byrokratických zpráv standardně existuje nějaký kariérní systém. To znamená, že ti úředníci budou povyšováni, když splní určitá kritéria a tak dál. A podle Webera teda tenhle ten systém je nesmírně výkonný, efektivní a v zásadě Weber už někdy před těmi 100 lety říká, nevidím jiné řešení pro tu moderní společnost, než teda fungovat v té byrokratické správě. Ale už Weber před více než 100 lety říkal, že varuje před čím si, čemu on říkal železná klec byrokracie. V zásadě to v jednoduchosti znamená to, že prostě ty systémy budou čím dál tím víc silnější a silnější, až nás zcela ovládnou. Ostatně bych řekl, že třeba to, co popisuje George Ritzer v té své koncepci McDonaldizace, která přímo navazuje na tyhle ty weberovské teze, tak je ukázka toho, jak ta železná klec byrokracie může fungovat v těch McDonaldizovaných provozech. Tak a ještě teda několika slovy odbydeme některé ty další koncepce, které teda výrazněji nebo někdy méně výrazně zpochybnily tu weberovskou tezi o tom, jak ta byrokracie je prospěšná, efektivní a v zásadě dobrá. Podotýkám, skutečně to Weberovo pojetí bylo spíš pozitivní. Robert King Merton, o tom jsme se už zmínili, tak upozornil teda na fenomén toho ritualismu a dysfunkcí. Elton May upozornil na to, že nesmíme zapomenout, že teda v ústředí všeho toho, čemu se ta byrokratická správa věnuje, je člověk a že prostě lidé jsou, když bychom to řekli, asi jednoduše nepředvídatelní. Pak zmíníme teda francouzského sociologa Michela Croze a jeho koncepci zablokované společnosti a zmiňovat nebudeme, protože jsme se o tom už bavili, ale je to určitě koncepce, která patří sem do té sociologie byrokracie organizace a to je ta ricerská teze o McDonaldizaci společnosti. Takže pojďme k Mayovi. Nacházíme se někde před druhou světovou válkou a vládnoucí v fuzovkách představa o byrokracii či nějakých manažerských principech ve firmách v zásadě navazovala na Webera, vládnoucí asi mistři světa té manažerské literatury tehdejší doby byl Henry Ford a případně Taylor, kteří prostě tvrdili, prostě motivujte, trestejte a pak to prostě jede jak na drátkách, lidi jsou v podstatě kolečka ve stroji, že jo, prostě a budou dělat přesně to, co chcete. Do toho ale vkročil teda Elton Mayo a tuším, že ve společnosti GE teda tenkrát provedli experiment, kdy v nějaký té pracovní skupině provedli to, že postupně zhoršovali pracovní podmínky, konkrétně jim snižovali osvětlení, které měli někde na té dílně, kde pracovali. A světe div se, ti dělníci, když sledovali jejich pracovní výkon, tak nejenom, že ten pracovní výkon se nezhoršoval, jako čekávali v duchu toho, že prostě, když budou horší fuzovka a vstupy, budou horší výstupy, ale ten jejich výkon se postupně navyšoval. A logicky teda Mayo a jeho kolegové při tom experimentu si položili otázku, jak je to možné. Vždyť přece stávající teorie říkají, když budete trestat, bude to horší, když budete naopak odměňovat, bude to lepší.
No a zjistilo se, že teda ty dělníci, zejména protože teda věděli, že jsou součástí nějakého experimentu, tak se nějakým způsobem semkli a opravdu se kousli, když bychom to řekli lidově, a začali v podstatě víc dělat, byť teda ty jejich podmínky byly čím dál tím horší a horší. Co z toho dovodil Mayo, je poměrně jednoduché. Samozřejmě, že asi nějaká peněžní motivace, asi nějaké materiální podmínky pro práci potřebujete, ale to je v zásadě to základní. Ale to, co potřebujete podle Maya a spol, je mít teda nějaké poměrně dobré pracovní vztahy, protože ty jsou nade všechno a ty se v úzovkách nějak jednoduše mávnutím proutku nebo tím, že manažer prostě zavelí, získat nedají. Mayo upozorňuje na to, že teda vždycky se na pracovišti vytváří něco, čemu by asi jsme říkali pracovní skupina, ta se vytváří nějaké svoje vnitřní normy, a protože jsou lidé většinově konformní, jak jsme se poučili u vašeho experimentu konformity, tak to lidé zpravidla následují. Kromě toho říká Mayo, v každé té skupině, kromě nějaké té formální struktury, která je dekretovaná tím, že někdo je vedoucí, někdo je podřízený a tak dál, vznikají standardně i nějaké neformální struktury. A pokud teda chce někdo, kdo má vést formálně tu pracovní skupinu, opravdu dobře fungovat a dobře ji vést, tak není možné, že by teda ty neformální struktury ignoroval. No a dobrý manažer v duchu toho teda musí skutečně prostě vzít potaz nějaký ten sociální kontext. Ostatně, když se podíváte dneska, ať už do manažerské literatury nebo manažerské praxe, případně i byrokratické, to je zase jedno, jestli to bude nějaký státní úřad nebo soukromí firmy, tak všude uslyšíte o tom, jak je potřeba motivovat zaměstnance, jak je potřeba dělat nějaký team buildingy, jak je potřeba jim dávat sociální výhody a tak dál. To znamená, opravdu se rozvíjí relativně komplexně ty pracovní týmy a neřeší se pouze to, jestli ten člověk dostane dostatečně zaplaceno nebo nedostane dostatečně zaplaceno. Tak, pojďme ještě k jedné daleko drastičtější tezi, která v zásadě oproti té Weberovské tezi, který říká efektivní, ale možná železná klec, říká šílenost, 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 ta byrokracie nás prostě všechny zničí. Michel Crozet napsal několik knih věnovaných tomuto tématu. A na rozdíl od Mertna, který, když připomeneme, tak v zásadě razil tu tezi, že teda někteří ty byrokraté mohou mít tu tendenci sklouzávat k tomu, že vlastně zapomenout na to, pro koho a čemu mají sloužit, to znamená ty cíle vytěsní, ale věnují se tomu ritualistickému dodržování nějakých těch předpisů, tak Crozet říká, všechno je jinak, ale drtivá většina všech těch aparátů, to je jedno, jestli jsou v soukromých firmách nebo jsou v nějakých těch státních úřadech, tak je v zásadě zcela nefunkční. Dokonce hovoří o čemsi, čemu dal teda titul i té jedné knihy, o zablokované společnosti. Crozet říká zhruba následovně. Celé ty struktury byrokratické můžeme rozdělit zhruba do tří stupňů. Jsou nějací ti lidé nejníž, pak je nějaký to střední vedení a pak je nějaký to nejvyšší vedení. To vedení tam dole, teda to, ti lidé tam dole, to jsou v zásadě ti lidé, kteří teda tuší, co a jak by měli dělat, v zásadě všechno vědí, protože se stýkají třeba s nějakými těmi lidmi, kteří mají pomáhat a tak dál. Ale protože nejsou příliš loajální a solidární a nechtějí v úzovkách ani pomáhat vlastně té organizaci, v níž působí, tak nahoru posílají jen minimum relevantních informací. V tom středním článku řízení teda jsou nějací ti manažeři, kteří teda tuší, že spora to dostávají zatraceně odfiltrované, a tak v zásadě téměř o ničem výrazněji nerozhodují. Ale protože zase jsou si vědomi teda té své pozice a částečně té své síly a chtěli by ji zachovat, tak ještě víc nahoru posílejí ještě méně důležitých informací. No a nahoře je teda to vedení, které v zásadě ví, že nic neví, sokratovsky, a tak v zásadě vůbec nic nedělá. Aby jsme teda doplnili tenhle ten obrázek, tak ještě zmíníme, že další z takových kouzelných pouček o byrokratických organizacích a hierarchiích je Petersův zákon absolutní nekompetence, kde profesor Peters tvrdí, že jedinec je povyšován nahoru tak dlouho, až dorazí do pozice, na kterou jednoduše nestačí, je absolutně nekompetentní v duchu toho názvu. Samozřejmě, že na místě je se otázat, žijeme-li v zablokované společnosti nebo případně ve společnosti absolutně nekompetentních jedinců, jak je to možné, že vůbec něco aspoň částečně nějak funguje,
A pak jak Peters, tak Croaze odpovídají zhruba svorně. Croaze říká, že teda zablokovaná je zhruba dvě třetina, jsou dvě třetiny toho byrokratického aparátu. A Peters zase říká, že teda někteří ještě stoupají vzhůru, ještě nedostoupali nahoru do toho žebříčku a díky tomu teda to ještě není tak zablokované, jak bychom si mysleli. Tak, to je samozřejmě mírně depresivní. Nicméně já vám v tuto chvíli poděkuji za celý semestr, popřeju pěkné svátky, popřeju mnoho úspěchů všech zkoušek a když budete chtít někdy v budoucnu zvědět něco ze sociologie, tak neváhejte teda zabrouzdat do Syllabu, kde máte spoustu další doporučené literatury a nechte se inspirovat pro vaše další úvahy, protože je to minimálně jedna z disciplín, která ještě pořád se na fakultě sociální věd vyučuje, takže díky všem, mějte se.